Ještě jednou, co je to? To je banán. Není, zkus to znova, co je to? Je to banán. Ani náhodou, co je to? Je to pom. Je to pom, je to pom. Je to jasný pomeranč, tak řekni, je to pomeranč. Tohle je pomeranč. Je to pom, je to pom, je to banán. Nemá to smysl, tohle nedokážu, ale tohle dokážeš. Naučím tě jak, co je tohle, to je jab. Ne, co je to? Je to marné, jsem naprogramovaný, abych vždycky mluvil jenom pravdu. Neboj se, je to snadný. Koukni, pomeranč, melon, samice, hrabáče. Vy máte úžasné schopnosti a ta fantazie, zvlášť když padá nazvete hrabáčem kapským, hrabáč dokonce není ovoce. To je naprosto geniální. Začneme znova, točí se mi hlava, děláme to celé dopoledne. Hele, naučím tě lhát a podvádět za každou cenu. Naučím tě být protivný, krutý a kousavý. Jedině takhle nabouráme tvůj program a pak budeš nezávislej. Jsem vám skutečně vděčný, ani nevíte, jak rád bych byl prohaný, protivný a urážlivý. Tyhle lidské vlastnosti obdivu nejvíc, ale to já nedokážu. Dokážeš? Nedokážu. Dokážu. Hele, co je tohle? Ne. Co je to? Prosím, no tak co je to? To je pojetník tasmánského policisty mimo službu. Jo, ty si to dokázal. A co je tohle? To je červenomodrý golfový dešť. Výborně. Co je tohle? To je jablko. Ne. Co je to? To je flotila na manévre v Jižním Pacifiku. Ano, vidíš, jak to umíš? Ne, ještě ne, ale jo, vidíš, to se ti povedlo. No už je čas, aby šel, čeká na mě tučňák, s níž jdu na procházku. Já to umím, udělal jsem to zásluhým. Kocou rap, pojď sem poslouchej, tohle musíš slyšet. Co jako? Soustřeď se, co je to? To je banán. Co je tohle? To je pomeranč. Co je tohle? Jablko. Tohle si ho naučil? To je úžasné, měli byste jít do soutěže. Co je to za ovoce? On to zkazil, ale že to uměl. Já to prostě nedokážu, ale jo, už si to dokázal. Nemůžu, když je u toho někdo další, k čemu bych to u lidí přirovnal. Je to jako když se pokoušíte močit do jedné mušle s mužem, který je o půl metru vyšší než vy, zkrátka nemožné. O co se to tu pokoušíte? Tady pan Listr mě učí jak lhát. To je banán. Vždycky to banán byl a vždycky to banán bude. Je to ovoce, které oloupete a sníte, je to banán. Listre, máš už sebe Peytona. Jo, no a co má bejt? Jenom to, že na něj plných 20 minut čekám v hangáru. A spaste kryťáka a pošlete na Aljašku vám ho vzít na pozorování asteroidu. Hned jsem u vás, pane, to bych ti radil. Vzpomeň si na včerejší lekci úvodnou urážek. Takže jak říkáme muže, co byl teď na obrazovce, to je pan Rim. Ne, vybal to je, on je má skoro si blízko. On je mák, on je mák, on je mák. Dokázal jsem to, výborně, a teď přijde maturita, dokážeš mu to říct do očí.